Dobrý den, dámy a pánové, vážená paní ministryně, já bych se vyjádřil k návrhu státního rozpočtu zde v prvním čtení. Budu se vyjadřovat k samotnému nastavení, tak jak se v prvním čtení očekává, vynechám školství a další sociální věci, co tady rozebírají, že k tomu slouží čtení případně druhé. Hnutí Trikolora, naši poslanci, navrhnou, aby Poslanecká sněmovna dala rozpočet k přepracování. Ocituji návrh usnesení. Poslanecká sněmovna vrací vládě České republiky návrh zákona o státním rozpočtu s následujícím doporučením. Za prvé, příjmy ponechat v navržené výši. Za druhé, výdaje snížit o 40 miliard. Za třetí, saldo vyrovnané. Termín 20 dnů. Teď to odůvodním. Žijeme v době konjunktury, takřka nulové nezaměstnanosti, přesto státní rozpočet vykazuje schodek. Dluh na jednoho obyvatele České republiky činí nyní 166 tisíc korun českých. Nyní se tedy plánuje přidat další 4 tisíce korun, čili se narodí miminko, je zatíženo dluhem 170 tisíc KČ. Tyto dluhy se samozřejmě už platí, protože každý dluh se musí platit. U nás ta situace s celkovým zadlužením není až tak alarmující, jako v řadě jiných států na západ či na jih od nás. To samozřejmě racionálně je třeba uznat, kvůli tomu také tady dneska nehovořím. Ale v západní Evropě často už vidíme záporné úroky. Záporné úroky u běžných vkladů. Protože skutečně ty dluhy těch států nejdou ničím jiným zaplatit, než něčím, co je ještě větší, a to jsou úspory lidí a firem. Čili oni tím, jak jim ty peníze pomaličku ubírají, tak fakt sanují ty státní rozpočty. A nyní to, co tam považuji za alarmující a kvůli čemu konec konců vystupuji. Vám ten rozpočet neustále roste. Za 5 let o 400 miliard korun, a daňové zatížení, ta složená daňová kvóta, vám díky tomu roste poměrně raketově také. Nyní dosahuje rekordní výše 35,9%. Před pár lety, v roce 2014, to bylo 33, čili ono vypadá, že to je 3% vody, ale je to 10%. A to je skutečně alarmující, protože tím samozřejmě stanovujete výdaje a mandatorní výdaje. A já musím říct, že hnutí Trikolora principiálně chce snížit daně. My chceme snížit daně živnostníkům, lidem, kteří pracují, a snížit daně firmám. A jestli takhle pokračujete v době, kdy je konjunktura, tak to prostě nebude možné, protože neufinancujete ty všechny výdaje, které si tady tam slavnostně neustále navyšujete. To je velice nebezpečné a proto je velice hospodárné ten rozpočet v dobrém čase už začít upravovat. Já vás politicky chápu, jestli byste mohl, pane předsedající. Já vám rozumím, já vítám poslance, kteří přicházejí do sálu nově a prosím, aby tak činili v klidu a případně se já usadili na sálu. Já vás samozřejmě chápu, že jste pod tlakem svého minoritního partnera, který je v růstu veřejných financí přeborníkem českým i československým. A tradičním problémem socialistů ovšem je, že jim nakonec dojdou peníze i těch cizích, jo? Nejenom ty vlastní. A tuhle tu situaci na vás, paní ministryně, apeluji, abyste se snažila zabránit, a proto jsem navrhl toto usnesení, které jsem zde přečetl. Děkuji vám. Děkuji, poprosím o předání usnesení zpravodajům.